funguje krásně, sluníčko, mám hubenýho muže. Je všechno parádní. Čau. Nazdár, vítejte u dalšího jakoby bikerskýho videa. Odlamy. Na kole. Dneska jsme v bikeparku Polevsko. První letošní bikepark. A tak? Na Polevsku mrkneme na novinky. Ono jich tu moc není. Zásadní je to, že je to tady vyčištěný, krásně, šejpnutý. A je to takový ideální bikepark se trošku rozjezdit. Rozeskákat a tak. Doufám, že tam jsem vidět aspoň trošku. A slyšet. Ale jelikož tady je zábava už samotná. Cesta do kopce, tak se bojím se úplně jako pustit natrval toho řidítka. Takže možná uvidíte moji nudly. A dáme si taky novinku. Zatímco loni jsme dělali Bike Park Battle, tak ten už cítíme, že vyčerpaný, pokud nebyl vyčerpaný dávno předtím, než jsme ho začali dělat, tak máme novinku. Ale o tý si řekneme na závěr. Tak jedem drandit. Čau, ahoj, nazdár. Má hands free. To je jak barunka. Ty vole, už se teda, ale to dobré. O, jak si dáme na rozehřátí jeden cestáček, že? Ty seš normální čurák, vole. Jel se spodívat a nehodávat. Tak jedem, Maru, to točí to, ta věc. Já jak mám teďka menší pupek, což možná uvidíte ve videu, který už je venku, anebo možná ve videu, který ještě není venku, tak musím se naučit nový úhel kamery. Tam hubenýho muže, ty vole. Hubený hour. Totální. My si dáme tady hrobníka, protože na hrobníku jsou novinky. Hop. Jsme tady, nevím, 3 dny po otvíračce, je to ve vůni, je to krásný. Hopky. Nemám ráda tohle vůbec. To mi vůbec nedělá dobře. Hop. A tady je novinka, trefit se tamhle na ten drop. Tady už to chce obět, trošku se to trhá, ale je to výborný. No a teď to zakončíme, bo tady to jede tam dolů a setká se to s tou modrou. To je pro nás ze zhora, horní dropík, dolní, ale ten já jsem teda objel. Jinak když ho skáčete, tak je tady ještě dost hluboká rbanka, je trošku odkloněný. Je to pro silnější povahy. Ty vole. A nebo se vrátíme na původní variantu. No, a nebo se jede tady. Po starým. Tady tam nemám dobře nohy vůbec. Takže spolu děláme nějakou show. Tady kromě toho, že to je krásně vyčištěný, jako nic není. Ale tady přibyla jedna oficiální lajna. Vy vlastně jedete tudy, když to zdropnete. A tady si dáte zase taky malinký dropíček. Zatímco dřív tam lítali všichni, kteří to vyneslo, tak teďka tam můžete oficiálně. To je znovu tak všechno, takže to vypneme. No, co moje brzy, o těch jsem dlouho nemluvila. A jako jsme v prvním bikeparku, tak musím říct, že se to člověk mnohem méně zvykne. Jak to jenom letíte do kopce, ale i máte šanci trochu jezdit víc v kopce. To je logický, že jo, moudro. Tak to člověk je pošťaná a je to lepší.
chuť, já jsem dechla mouchu. Jeďte na severovýchod. Takže, co jsme to? Uzavřeme bike park battle loňský. Vyhrál peklák, za nás dost jednoznačně. Co? To? Ano. To? To zas bude ty vole v Kopřivný. To je vyhrál Kopřivná. Protože vyhrál peklák. No a abychom letos zejména na Moravě nebudili vášně. Jsem pro Kopřivu. Tak. Odbočte doprava. Odbočíme doprava. A vymysleli jsme jakou v NHL plus minus body. To znamená, že my budeme sledovat daný bike park pouze sám se sebou, ne s žádným jiným. Čím se vyhneme tomu, že nebudeme sledovat prostě rychleby s skálnicou a podobně. Tak, Kamera říkal, že něco je bike park a něco trail park. A to si vždycky někdo něco najde. To znamená, že my budeme sledovat vlastně ten bike park s tím, jak, v jakém stavu nebo co tam bylo minule. Což nám dá možnost třeba posuzovat i bike park na začátku sezóny a na konci sezóny. Jinak to bude stejný jako loni. Personál. Od loňské návštěvy Polevská stejnej. Furt stejný, akorát nám teda vykal. Kdo? No ten kluk, co dával lana na začátku dne, řekl dobrý den. Takže v tu chvíli musím říct, hele, je mi 38, jo, ještě mi ani 40. Takže personál dává minus, protože minule byl lepší. Tak to je. To je píčovina. Lanovka, když se dáme z minule, tak natřeli sloupy, dali tam víc boček. Nebylo víc těch háčků, který mají tam bar musí nechávat na dvou korunky a na dětský nebo kola. Ale zase jim vypadla několikrát. No. Ale míňkrát. Ale hlavně plus. Ale prostě tím, že oni nemůžou dát nový lano a tady na to schání těžko náhradní díly, tak vlastně byla jakoby lepší. Takže dáváme plus. Gastro, jaká byla pizza? Studená. Studená. Takže Polevsko začalo stran gastra konkurovat pekláku. Ale je, počkej, ale aspoň se popravili. Ale je to daný tím, že Spray má nový trouby, aby zvedli kapacitu a tak vlastně se druhá pizza nepovedla. No. Ale zásadní je to, že na pekláku vole vás seřvou, že si dovolíte vznést požadavek, že ta pizza, nebo stížnost, že ta pizza je studená, tady se omluví a dostanete pizzu novou. Takže od naší minulé návštěvy gastro nabídkou stejný a dáme plus. Taky motivační na začátek, ne? No, malé věc, významné plus. Parkoviště bylo taky udrženější než loni. Jakože ta louka, že když se nevyjdeš na parkoviště, jdeš parkovat na louku a ta byla posekaná, což loni na konci sezóny už nebyla. A já jako nový sekáč naší zahrady v baráku vím, co to je. Takže z parkoviště plus. Hadice. Ta asi stejná, si myslím. To jako v bike parcích, jako je Polevsko, kde vlastně je furt všechno stejný, jako se to těžko plus minus dává, no. Tak Hadici bych dal zase jako minus a to z toho důvodu, že prostě ji nevylepšili. To je zajímavý. Berme to takhle. Hadice zůstala stejná, nic na ní neopravili, to znamená, že vlastně minus, protože chátrá. To je zajímavý přístup. Ale my to vymyslíme, to plus minus, to bude dobrý ještě nakonec. Já myslím, že v srpnu tomu dáme formu. Odbočte doprava. Údržba trailů. No, tak tady jednoznačně velký plus. Bylo to ve vůni. Na Hrobníkovi udělali tu odbočku. A zábavnost trailů tím, že udělali novou odbočku a celý to vyšejpovali, taky ty různý kameny poházený do skalek jsou jako zpevněnými přišly, že tam nikdy nic moc jako netrčelo. Takže plus. Co z toho plyne? Víme, kolik bylo plus a kolik bylo minus? Ne. Ale předpokládáme, že bylo víc plus. Takže tím vlastně můžeme zhodnotit, že bike park Polevsko od loňska v průměru nebo v jakém celku jako se zlepšil, což asi jako můžeme říct prostě pocitově, protože ty lejny byly fakt v hezkém stavu. No. Odbočte doprava. My odbočujeme doprava a nezapomeňte, když můžeme doprava odbočit my. Tak vy. Čus. Čau. My jedeme doprava a vy si jeďte třeba do prdele.